Rytíři překvapivě prohráli, nebude to jednoduché hodnocení. Mám tady u mikrofonu trenéra Rytířů Jindřicha Lidického. Pane trenére, obrovské zklamání asi, v čem byl soupeř lepší nejenom tento zápas, ale po celou sérii? Tak lepší byl asi přesilovkách, no, ty se nám bohužel přestali dařit v tom playoff. Nic nám tam nespadlo, myslím si, že jsme taky měli poměrně dost velký kopec smůly, protože takovýhle góly, jako jsme dostali třeba ten poslední, to do sítě ústí ani jeden nepad a nám se tam takovýhle dostali. To byl asi takhle rozdíl, no, já si myslím, že 5-5 jsme byli lepší než Slovan, bohužel přesilovky měli jasně lepší von a tím ty zápasy některý strhnul na svoji stranu. Byly dvě prodloužení, my jsme obě prohráli, jsme obě vyhráli, tak jsme vyhráli 4-2, my takhle vyhrál 4-2 Slovan. Někteří hráči řádili v základní části, teď tam možná byla trošku nervozita, dá se to nazvat křečí nebo nevyrovnání se s nějakým tlakem, který byl na hráče jako na favority. A tak ten mančat je poměrně mladý a tam byl největší průšvih, že hned v prvním zápase nám zranili Adu Stacha. Ten hrál se zraněním, má něco s meniskusem, hrál s velkým sebezapřením, že vůbec, aby mohl hrát. Byla z do toho boje vstoupil s těžkou virózou, takže se dával dohromady. Pak se přidali další zranění, dneska ještě navíc Rudovský po včerejším zápase, takže bohužel no, ty stěžení hráči Kuba Adas tak nebyli 100% v pořádku a to si myslím, že v některých fázích asi rozhodl. Na druhé straně asi se sluší poblahopřát soupeři, protože ten předváděl uvolněný výborný výkon. Tak oni nám už říkali předem, že splnili tím, že postoupili přes Kadaň z toho předkola, teď, že si to jdou užívat a hráli uvolněně a prostě jim lepilo, dařili se jim věci, které jsou až nemožné někde a prostě dostali se na vlnu a tam byla největší chyba, že jsme nedokázali vyhrát ten druhý zápas doma, kdyby jsme dokázali vyhrát, tak se ta série určitě vyvíjela jinak. Takhle měli výhodu jednoho zápasu, tady nás porazili 3-2 gólem přesilovky 5-3 a v tom druhém zápase nás rozbili úplně, dneska to bylo vyrovnaný, mohl vyhrát kdokoliv, my dáme gól na 3-2, v tu ránu jdeme ven okamžitě a dostaneme gól na 3-3, no, od toho se to odvíjelo. Měli jsme, dneska ne, ale v některých těch zápasech jsme měli zbytečně moc vyloučených, ať byli nebo nebyli dvě věc druhá, ale měli jsme moc vyloučených a domácí nebo ústí, ty přesilovky se hrálo v této sérii prostě výborně, o mnohem líp než my. V Ústí bylo vždycky hodně kladenských fanoušků, teď bude zklamání i na jejich straně. Máte nějaký vzkaz pro kladenské fandy, je to pro nás všechny bolavý téma? Tak takhle, já bych našim fanouškům chtěl především strašně moc poděkovat, protože to, co jsem zažil ve své první sezóně jako trenéru Ačka, od našich diváků je neskutečný. Ani jednou na nás nepískali, pořád nám fandili, přitom ten tým se tvořil nejednoduše, že jsme strašně mladý mančaft až na pár hráčů. Takže nám diváci strašně moc pomáhali, za to bych jim chtěl moc poděkovat. V té základní části jsme se jim odděčili, možná, že to první místo bylo až moc na kvalitu toho kádru a hodně lidí jsme namlsali, že to bude jednoduchý. Ta série jednoduchá nemohla být, to víme. Navíc to bylo vyhrocené tím, že tady máme 5 kladeňáků, což dalo té sérii daleko větší náboj, než by byl za normálních okolností. Ještě jednou divákům moc děkujeme, protože byli skvělí celou sezonu. Omlouvat se nebudem, protože jsme se vydali ze všeho. Jo. Mrzí nás to strašně moc, bolí, jako je, ale říkám ještě jednou velký dík a skončilo to bohužel takhle brzo. No.